Ty to natáčíš? Takže čau, jak se můžete všimnout, jsme na stejném místě jako před rokem. Tady Jožo Bednář a to znamená další závěrečný projekt na téma jak neboxovat a od koho lepšího si brát rady jako Pepe Proteina, který zápas What did he say? jako Pepe Proteina, který v semifinále ukončil zápas do 6-7 sekund a ve finále se na to absolutně kakal. Tak. What? Bro, what are you talking about, man? Zaznamenuj to sem. Neděle 18. Zaznamenuj, co to je? Takže to nemáme k dále. Takže možná si říkáte, kde jsem a po neúsmrtném snažení se natočit něco ve fight zóně jsme zjistili, že tam dělají Krav Magu a že se tam absolutně nemůžeme dostat a jelikož na černé cestě není lepší místo než tady, tak jsem se rozhodl natáčet tady. Chtěl bych ještě poděkovat mojim kamarádům, kteří se na to absolutně vykašlali a z legendu ani jeden člověk není v legendu. A jelikož musí show must go on, tak si teďka jdeme aspoň ukázat nějaký vybavení, které tady máme, protože bych vám jinak lhal, že jsem nic nechtěl natočit. Kamera vám půjde tam, jdeme si tady něco ukázat. Mojí 67 bodů na máme tu který sloužil na to, aby si obvázal ruku. Say you swear to God! Profesionální obvazování si ukážeme možná někdy, fakt ne někdy. Další tu máme boxerské rukavice, který slouží na to, aby ochránili tebe i tvého soupeře. Put that on Allah! Neptejte se. Další, co tady máme, jsou moje boty. Boxerské boty nemám, protože jsem jo, ale to jsou moje boty, jinak normální trénink. Say wallahi, bro! Say wallahi! Víc bych to nekomentoval. chrániče na zuby, Oficiální chránič Jiřího Procházky, shoutout Jiří Procházka. Congratulations. I'm coming. Moje UFC chrániče na zuby. Oh my God! Já už nevím, co k tomu říct, protože už nic nemám, nic na box nepotřebujete. Jo. Takže máme tady den 2, teďka si ukážeme, jak správně boxovat. Tady vidíme absolutního tady vůbec nevíš, co dělá Martin. Ty to ukážeš, jak se to dělá. Really, nigga? Ukaž přední, ukaž přední. Můžu tě zasypat celého Daniel! Okay. Baby, je padej, nedělej ho spalou. Mě čekají venku. Tak Martin, ale teďka, aby si neublížil, si musí zavázat ruce bandážem. A Martin, ukaž nám, jak se to dělá, prosím tě. Stres docela. Nechte mě, já vím, co dělám. Já jsem chodil do kickboxu 10 let Ale natáčíme o boxu, kámo. se svým, to je jedno lidičky, se svým dědou. Jako malý mi říkal, ty budeš jezda. Hlavně kolem prstu, jo? Jo, takhle, kolem palce pak. Pak si to celé nějak zavážete, ať jako ztratíte tu krev v tom, ať to necítíte tu ruku, že vás bolí. Martin, čo, není to tvůj iPhone 13? a jo. Zapomněl jsem říct vlastně, že tady tohle je můj iPhone 13 lidičky. Má to takhle 3 kamery, těch nálepek si nevšímejte. Má to 2 kamery. A jo, tady jo. A jo, teď nevidíte, upsík. Jak můžete vidět, tak Aha, jo. docela jakože, jo. Ok. To, co mám dělat s tím, Tak a teďka seriózně, když budete stejně dobří jako Martin Šimon, tak vás trenér možná pustí na zápas. A třeba já jsem měl zápas před 6-7 dny a dopadl tak jako, dejme tomu zajímavě. Chtěl bych poděkovat celé mojí rodině. Děkuji vám a vidíme se příště.